Ke 13. dubnu začínají nejnovější dačické zprávy a já vám i tentokrát nabídnu reportáže i pozvánky od Moravské Die. Dobrý den. Pátek 6. dubna měli jistě v kalendáři červeně označený všichni rodiče předškoláků. Tento den totiž v Dačicích probíhaly zápisy do prvních tříd. Obě místní základní školy vítaly zapisované děti od 13 do 17 hodin. V Dačicích není problém se školní kapacitou. Jak stará, tak nová škola plánují oficiálně otevřít 2 a v případě potřeby i 3 první třídy. V minulém školním roce v Dačicích do lavic usedlo zhruba 120 prvňáčků. Ve škole Boženy Němcové ve 2 třídách a ve škole Komenského se otevřely třídy 3. K letošnímu zápisu přišlo dohromady více než 120 předškoláků. Kolik jich v září usedne do školních lavic, ale ještě není úplně jasné. Paní učitelky mají připravený pracovní list pro budoucího prvňáčka, na kterém děti rozeznávají geometrické tvary, musí něco nakreslit, zarecitovat básničku. V podstatě, že takovýmhle způsobem zjišťujeme školní zralost, ale je pravda, že pokud jsou pochyby o školní zralosti, tak definitivní slovo má vždycky pedagogicko-psychologická poradna, školské poradenské zařízení. V případě pochybností je možné na základě vyšetření z poradny požádat o odklad povinné školní docházky. Důvodů pro odklad existuje víc. Patří sem například problémy se soustředěním, s výslovností a s vyjadřováním, nebo problémy s navazováním kontaktů a další. Podle našich informací to vypadá, že by nám mělo dorazit kolem 80 dětí. S tím, že předpokládáme zhruba těch 10-12 odkladů, takže uvidíme. Předpokládáme, že bychom otevřeli 2, případně 3 první třídy příští rok. Zápis do školy by pro dítě neměl být nijak stresující. Nejde o žádné výběrové řízení. Základní dovednosti by ale zapisované děti zvládat měly. My nepojímáme přijímací řízení jako zkoušku. Děti mají výborné základy z mateřských škol, takže my tak jako v podstatě kontrolně procházíme jejich dovednosti, barvy, početní představy, takové ty základní vědomosti o sobě, osobnostní. Dítě, které jde k zápisu, tak by mělo být do určité míry samostatné, mělo by udržet pozornost, já nevím, umět rozeznávat barvy, orientovat se v prostoru, znát prostě co je vlevo, vpravo, nahoře, dole, v podstatě mělo by umět odříkat nějakou básničku, případně zaspívat písničku, rozeznávat geometrické tvary a další věci. Zapisované děti dostali pamětní list nebo medaile a drobné dárky, které pro ně připravili starší kamarádi ze základních škol. Nejen proto odcházeli budoucí prvňáčci od zápisu s úsměvem. Jmenuji se Sofie Nela a líbilo se mi to tady hodně moc. A co jsi tady všechno dělala? Počítala, barvičky jsem říkala. Plnil jsem úkoly. Plnil jsi úkoly a jak se těšíš do školy? Hodně. A jak se těšíš do školy? Dobře. Líbil se mi zápis. A jak se těšíš do školy? Dobře. Moc se mi tam líbilo. A těším se do školy. Těším se, že se naučím, jak se vyrábí láva. Přechod z mateřské školy na školu základní je velkým životním krokem. Podstatné je, aby si dítě nejen dobře osvojilo učivo, které se ve škole probírá, ale také to, aby se školy nebálo, či to pro něj nebylo stresující prostředí, kde se necítí dobře. Právě naopak, do školy se má těšit, mělo by tady zažít úspěch a radost z toho, co se naučilo. Na obou dačických školách probíhají přípravné a adaptační kurzy. Jedná se o trénování takových základních dovedností, které by opravdu ti předškoláčci měli zvládat. Takže jak jste říkala, buď to nějaké vybarvování, vytváření nějakých jednoduchých předmětů. Některá ta setkání bývají zaměřená třeba i sportovně. My realizujeme AMOSku. Což je v podstatě symbol naší školy, to je sovička, kterou jste tady možná taky zaznamenali, jak se tu pohybují, což jsou v podstatě kurzy pro děti, které si chtějí aspoň trošičku přesvědčit o tom, jakým způsobem naše škola funguje. Takže to jsou kurzy, které probíhají před zápisem a můžou se do nich zapojit děti, kterékoliv, prostě které si chtějí podívat po škole. A po zápise už zveme naše děti už na konkrétní přípravný kurz školáčci a tam na 4 přípravných setkáních opravdu adaptujeme děti na vyučující téhle té školy,
adaptujeme je na naši atmosféru, adaptujeme je prostě na pobyt v té škole, aby věděli, do čeho jdou. A ty děti sem opravdu chodí, po těch letech to máme osvědčené, připravené, naprosto v klidu, takže takový ten stres zářijový úplně odpadá. Malí školáci mají ještě skoro 5 měsíců na školní přípravy a především na pohodové předškolní dny, kde ještě nemají příliš povinností. Z Dačic Petra Jahodová. Z nového vybavení se mohou těšit profesionální hasiči z Dačic. Každý rok totiž od města dostanou věcný dar. Letos jde o techniku, která je užitečná jak u povodní, tak při hašení požáru. Motorové kalové čerpadlo je nejnovějším darem od radnice pro místní profesionální hasiče. Nový kousek do výbavy jim dělá radost od začátku dubna. Je to vlastně rozšíření naší výbavy, který nám velice pomůže při povodních. Jedná se o motorové kalové čerpadlo o výkonu 1200 litrů za minutu. Má maximální sací výšku 8 metrů a maximální výtlak 26 metrů. Město nám k tomu poskytlo 2-3 metrové savice a sací koš. A velice se tím zvýší akceschopnost naší jednotky. I když město hasiče přímo nezřizuje, podporuje stanici každý rok. Vždycky koupí na míru to, co je třeba. Obec zřizuje vlastně jednotku sboru dobrovolných hasičů, což je její zákonná povinnost a v podstatě zákon mluví i o podpoře hasičského záchranného sboru. Nám se to v podstatě dlouhodobě daří, ten pohled vlastně rady a pana starosty, co se týče města Dačic, je v tomto kladný, protože je si vědom toho, že není to vlastně pro hasičský záchranný sbor, ale je to pro občany města Dačice a blízkého okolí. Dobře uvědomujeme, jak jsou hasiči pro nás důležití, ať už jsou to dobrovolní hasiči nebo profesionální hasiči, a proto dlouhodobě spolupracujeme s profesionálními hasiči. Jedinou naší podmínkou je, že ty věci vždy zůstanou na hasičské stanici v Dačicích. Nechceme, aby se objevily někde jinde, ale chceme, když je Dačice dávají, tak aby i Dačicím sloužily. Nové čerpadlo nenajde svoje využití jenom během povodní. Hasiči s ním budou doplňovat vodu i během hašení požárů. Kalový čerpadlo ve výbavě naší jednotky už nějaký máme, ale ne takhle výkonný. Tohle je opravdu velmi dobrý doplnění našeho technického vybavení. Doufám, že ta spolupráce bude pokračovat i do budoucna, protože věřím tomu, že hořet bude pořád a hasiče budeme potřebovat taky pořád. Letošní dar prodlužuje seznam věcí, které město na stanici nakoupilo v minulých letech. Jde třeba o motorový člun, vozík na jeho převážení, anebo o sušící skříň na hasičské oděvy, kterou radnice profesionálním hasičům pořídila v loňském roce. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Nový hřbitov v Dačicích prochází letos nejednou úpravou. Už jsme vás informovali o novém chodníku a opravě parkovacích ploch před areálem, které tu vzniknou do května. Ve smuteční síni také nově funguje sociální zázemí. Toalety na novém hřbitově se dřív nacházely uvnitř smuteční síně a jejich provoz byl vázaný na přítomnost správce. Od jara je to jinak. V únoru a březnu zde technické služby zbudovaly nové sociální zázemí. Město tak reagovalo na připomínky návštěvníků pohřebiště. Nové veřejné záchody jsou vytápěné a postavené tak, aby nedocházelo k jejich zamrzání, takže budou fungovat po celý rok. Ke vstupu vlevo od hlavního vchodu vede i nové značení a toalety jsou pro návštěvníky otevřené ve shodě s provozní dobou nového hřbitova, tedy každý den až do setmění. S příchodem jara se v Dačicích otevřela všechna oplocená hřiště. Ve městě i v místních částech je nabídka volnočasového vyžití opravdu široká a neustále se rozšiřuje. Letos třeba novými trasami pro bajkery. Ke 30 hřišť spravuje město nejen přímo v Dačicích, ale i v místních částech. Jak se oteplilo, všechny jsou už opět přístupné veřejnosti. A vzhledem k tomu, že už nám počasí přeje, tak jsme všechna tato hřiště otevřeli pro veřejnost. Navštívit je tak možné jak dětská hřiště v areálu Zámeckého parku u letní scény, tak například hřiště na Nivách, v lokalitě za školou nebo u mateřské školy Boženy Němcové. Vedle těch dětských spravuje město i další hřiště, která jsou přístupné pořád, třeba skateové, fitnessové anebo workoutové. V případě, že by někdo potřeboval zapůjčit jakékoliv sportovní nářadí, tak je potřeba zkontaktovat správce toho, kterého hřiště. Telefonní kontakty jsou uvedeny vždy
na hřišti. Oplocená hřiště jsou veřejnosti přístupná každý den, dokud se nesetmí. Trochu jinak to funguje u hřišť v areálech mateřských škol. Tam je takový kombinovaný provoz. Po dobu provozu školky jsou vyhrazena tato hřiště pro školkové děti a pro veřejnost se otvírají odpoledne. Místa pro trávení volného času se ve městě pravidelně obnovují a rozšiřují. Třeba loni se objevily nové herní prvky na hřištích v prostředním Vydří a v Malém Pěčíně a letos na přelomu jarních měsíců vznikla v lesíku pod učilištěm pískovcová trasa pro bikery, kteří tu nově mají ještě okruh s dřevěnými prvky. V dohledné době se tu navíc objeví i nové značení. Zdačic, Ondřej Alexandr, Kronika. Zážitky v katolickém domě cílí na děti stejně jako na dospělé. Kdo by chtěl pilovat své taneční pohyby, můžete se zúčastnit speciálního večera už v sobotu 21. dubna. A ve čtvrtek předtím 19. dubna budou dveře otevřené třeba všem, kteří přemýšlí, jestli si nepořídit pejska. Ve čtvrtek zveme všechny rodiče s dětmi, které by měly zájem se něco dozvědět o pejscích, tak mohou přijít na takový zážitkový program, který bude připraven od 16.30, tedy ve čtvrtek 19. dubna. Provede nás kanisterapeutka Marcela Blašková z Třebíče a vlastně představí, co všechno je potřeba, když chceme mít pejska a jak se o pejska starat. Děti si mohou pejska pohladit, aportovat, všechno možné mohou vyzkoušet. A potom bychom rádi pozvali v sobotu 21. dubna od 19.30 bude taneční večer, který nás budou provádět manželé Horníkovi Stelček, kteří vedli už několik tanečních kurzů v katolickém domě, takže zveme všechny tanečníky, kteří by si chtěli zatancovat klasické tance, tak mohou přijít v sobotu 21. dubna o 7:30 večer. Mateřská škola Dačice bude slavit Den země. Oblíbená akce se tradičně odehrává v areálu Zaláveckého pracoviště školy. Protože se tady ale letos rekonstruuje, program pro děti vypukne v zahradě školky Boženy Němcové a točit se bude opět okolo témat ochrany přírody. Chtěla bych vás pozvat na oslavu Dne země, která se letos uskuteční v prostorách zahrady mateřské školy Boženy Němcové. I když je to tradiční akce, která se pořádala vždycky v mateřské škole Zalávkami, tak mateřská škola Zalávkami, jak víte, je momentálně v rekonstrukci. Rádi bychom nerušili tradici a vlastně pozvali děti s rodičemi na tuto akci 21. dubna v sobotu od 14 do 17 hodin do areálu mateřské školy Boženy Němcové. Na programu jsou taková stanoviště, kde si děti mohou něco vyrobit z přírodnin, dále si mohou zasportovat, budou tam hrát hry s míčem nebo různé atrakce. Pak máme hlavní stanoviště ve spolupráci s FCC, kde se seznámí se tříděním odpadem a dalšími věcmi, které mají přichystané vlastně FCC pro nás. A ještě tam bude i na ukázku sběrný vůz dačického FCC. Zámecké sklepení pod Dačicemi a další běžně nepřístupná místa otevře zvědavcům místní státní zámek už následující víkend. To se totiž slaví Mezinárodní den památek a sídel. Co bude v Dačicích prohlédnutí 21. a 22. dubna, prozradí teď kastelánka místního zámku Kristýna Dvořáková. Na konci dubna se slaví Mezinárodní den památek a sídel, kterými oslavíme tím, že o víkendu 21. a 22. dubna tak budeme mít speciální prohlídky. Ty budou spočívat v tom, že návštěvníkům zpřístupníme i části zámku, které běžně přístupné nebývají. Budeme jim nabízet malé kousky, které si oni budou moct poskládat do té své výsledné prohlídky. A krom té klasické prohlídkové trasy, tak zpřístupníme ještě sklep, půdu a sýpku zámeckou. Zámek je standardně otevřený od 10 do 4. V tuhle dobu budou i ty speciální prohlídky. Dopředu jak na plakátky, tak na webové stránky napíšeme konkrétní časy, aby se lidé mohli vybrat. Pokud by chtěli nějaký ten specifický kousek, tak by nemuseli čekat.
Výročí 100 let od konce první světové války připomene letos taky Dačické muzeum a galerie. Ve svých prostorách pohostí putovní výstavu věnovanou tehdejším válečným uprchlíkům. V sobotu 21. dubna zahájíme v 17 hodin novou výstavu. Ta bude tentokrát věnována vlastně výročí první světové války. Je to vlastně italsko-česká výstava a zavádí nás do problematiky uprchlíků za první světové války, takže je nazvaná Vyhnaní uprchlíci 1914 až 1919. Tato výstava byla připravována již někdy od roku 2015 a poskytovali jsme informace autorům této výstavy a tehdy jsme ani netušili, že se dostane až k nám do České republiky, protože v těch prvních momentech probíhala hlavně v Itálii. A z toho důvodu, že se týká uprchlíků z Itálie, z oblasti Jižního Tyrolska, konkrétně z oblasti Tridentska. A tahle ta výstava je de facto nyní jako putovní, dostala se k nám do republiky. Prvně byla v Havlíčkově Brodě a nyní po druhé má reprízu u nás v Dačicích. Takže chtěla bych všechny pozvat skutečně na ojedinělou výstavu, která zde bude do 20. května. A bude vlastně obsahovat především fotografie, dokumenty, ale i deníky, i nějaké trojrozměrné předměty a upozorní vlastně na tu problematiku lidí v zázemí, kterých se ta první válka dotkla teda nesmírně taky tím, že museli opustit své domovy a ocitli se vlastně tady u nás a zde na určitou dobu našli tedy zázemí. Výstavní hala na Starém zámku víří všemi barvami. Oživila ji tvorba jihočeského malíře Davida Bartoně. Obrazy návštěvníkům přibližují autorův osobitý pohled na krajinu kolem Dačic a širšího okolí. Krajiny, název výstavy jasný a jednoduchý, stejně jako tvorba Davida Bartoně. Malíř původem z Tábora vyzdobil Starý zámek obrazy z prostředí Telčska, Třešťska, Třebíčska a nebo Novoříšska. Svůj osobitý pohled na Českomoravskou Vysočinu a místní krajiny přenáší Bartoně na malířské plátno většinou mimo terén. Výjimečně venku jsem udělal jenom pár obrazů, ale jinak si kreslím a potom to dělám v ateliéru. Záleží také na momentální náladě a tak, jako já si třeba do těch kreseb poznamenávám, jaký je počasí a jako tu náladu chci v těch obrazech zachytit. No. A průběhu přemalovávání taky ten obraz se mění, takže když třeba namaluju nějaký obraz v létě a potom se k němu vracím v zimě, tak i ten obraz se mění. Dačická výstava představuje hlavně Bartoňovi nejnovější obrazy. Ty vznikaly na loňském sympoziu v Kamenici nad Lipou. Autorova oblíbená technika je olej a na většině maleb je znát i malířův typický rukopis ohledně perspektivy a motivů. Často jde o pole zachycené z ptačího pohledu. To jsou moje oblíbené témata a oblíbený pohled je z výšky. No. Mám i takový některé obrazy, které jsou opravdu jenom jakoby takové půdorysy nebo letecké snímky, nebo tak vypadají. No. David Bartoň dnes tvoří v telčském ateliéru, kde také vedl městskou galerii a krom malíře se živil i jako kurátor výstav. Svou vlastní práci prezentoval už na půl stovce výstav v Čechách i zahraničí a jeho obrazy se dostaly i na televizní obrazovky. Jsem vlastně doprovodil film Zdeňka Tyce Jako nikdy, hraný film, kde vlastně Jiří Šmicr tam představuje takového umírajícího malíře a kolem má ty moje obrazy. Tam hraje asi 70 nebo 80 obrazů v tomhle filmu. Ve výstavní hale Starého zámku zůstanou práce Davida Bartoně až do 4. června. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Dačické zprávy jsme vyčerpali. Díky za věnovaný čas a v pátek si opět nezapomeňte zapnout naší televizi.
Opět po měsíci je Dačická televize na Dačické radnici u starosty města inženýra Karla Mackou. Já se vítám s vámi, milí diváci, a samozřejmě i s mým hostem, inženýrem Karlem Mackou. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den a přeji krásný jarní den i našim divákům. Já bych začal, řekl bych, takovým příjemným jarním tématem. Na radnici je totiž připravený další dotační titul, konkrétně se jedná o příspěvky z prostředků města na rok 2018. A pro koho jsou tyto peníze určeny a za jakých okolností je uchazeči mohou dostat? Tak jsou určeny de facto pro spolky, které buď to mají sídlo na území města Dačic, a nebo alespoň jejich činnost se dotýká občanů Dačic. Podpora spolkům vlastně patří dlouhodobě k našim prioritám a každým rokem rozdělujeme až několik milionů korun právě na činnost těchto spolků. Nechci naše diváky příliš unavovat podrobnostmi, kdo může přesně požádat, za jakých okolností tu žádost může podat. Takže tam bych je odkázal na webové stránky města a jenom zopakuji, že ta podpora se týká činnosti spolků, které jsou buď to ze sídlem v Dačicích, anebo se týkají, jejich činnost se týká občanů Dačic. A kolik peněz dohromady máte připraveno a je to nějak limitované v rámci jednoho žadatele? Kolik může jeden žadatel maximálně dostat? Pro letošní rok máme připraveno 360 tisíc korun právě na tyto jednoleté příspěvky a jeden žadatel může dostat až 50 tisíc korun. Možná to spolu nesouvisí, nicméně připomenu jiný grant. V únoru město rozdělilo, tuším, 1 700 000 korun právě do oblasti volnočasových aktivit také. Tak jenom selským rozumem, nasedá tato záležitost nějak na tu únorovou, nebo proč se všechno nerozdělí naraz? Má to nějakou souvislost? Má to svoji logiku. Těch 1,7 milionu korun jsme rozdělili v rámci grantového řízení na práci s mládeží a s dětmi. Ty granty byly vypsány na 2 roky a vlastně každým rokem, nebo ty spolky uzavřely smlouvy a teď každým rokem dostanou určitou částku. Zatímco příspěvky, o kterých mluvíme v dnešní reportáži, tak ty jsou určeny pro jeden rok, vypisují se každým rokem a jsou určeny obecně na činnost spolku. To znamená bez ohledu na to, jestli se ta činnost týká dětí a mládeže, anebo se týká dospělých a vůbec činnosti spolku jako takové. Širší oblast. Je to širší oblast, ano. Já bych teď opět zúžil, zacílil na děti, protože můj další dotaz se týká dětí. V tomto týdnu probíhají zápisy do základních škol. Diváci Dačické televize se už příští týden dočkají reportáže přímo z prostředí obou místních základních škol. Já bych teď ale zacílil ještě na menší děti, konkrétně na děti předškolního věku, protože už se ví i termín vlastně zápisů do mateřských škol v Dačicích. Kdy tady proběhne? Ten zápis do mateřských škol v Dačicích proběhne 3. května letošního roku a zápis bude probíhat na všech pracovištích. Jenom pro školku za lávkami, která vlastně v současné době je rozestavěna, proběhne ten zápis na pracovišti v ulici Bratrská. Rodiče k zápisu si musí přinést rodný list dítěte a pak doklad, na základě kterého se dá ověřit vlastně, kde to dítě má trvalý pobyt. A vy jste zmínil Zalaveckou školku, která tedy se od nového školního roku opět otevře. Bude nová budova, ale nový bude také počet dětí, které bude moci tato školka přijmout. Jaká tedy bude celková kapacita v roce 2018 právě co se týče mateřských škol v Dačicích a změní se nějak právě tím otevřením Zalavecké školky té nové? Změní. Změní se tím, že vlastně kapacita mateřských škol se navýší o 48 míst a těch 48 míst vznikne právě v mateřské škole za lávkami. Myslíme si, že podle našich odhadů tímhletím navýšením kapacity dokážeme uspokojit rodiče všech dětí, ať už z Dačic nebo z místních částí, které by chtěli dát děti do mateřské školy. Další takovým specifikem do mateřské školy za lávkami bude to, že tam budou děti se zvláštními potřebami vzdělávacími a bude tam i připravena jedna třída pro děti mladší 3 let.
V předškolním věku ještě chvíli zůstaneme, tuším koncem března nebo v druhé polovině března. Děti předškolního věku v Telči obdržely ocenění, konkrétně ocenění za další běh kurzu Děti do bruslí. Jezdilo se do Telče bruslit letos, jezdilo se tam už loni, nicméně možná právě i tento projekt v Dačicích otevřel otázku vlastního kluziště pro vlastně nadšence nebo lidi, kteří rádi bruslí. Jak to vypadá s myšlenkou vlastního vlastně bruslení v Dačicích? Mohli by se Dačičáci, co rádi bruslí, třeba už tuto zimu dočkat vlastního kluziště nebo nějaké otevřené plochy, kde by tedy se mohli vyřádit? Pokud vše půjde podle plánu, tak chceme, aby na letošní zimu už stálo v Dačicích kluziště. Říkám záměrně kluziště a neustále to opakuji, protože není naším cílem budovat zimní stadion, ten je konec konců v blízké Telči a připadalo mi jako ekonomický nesmysl, aby každých 13 kilometrů byl zimní stadion. Takže skutečně mluvíme o kluzišti. To je otevřená ledová plocha. V tomto případě bude vybavená přímrazem, takže se tam bude dát bruslit, i když budou teploty nad nulou. Bude opatřena i osvětlením, takže se tam bude dát bruslit i ve večerních hodinách. A bude připravena i na to, aby do budoucna se případně dala zastřešit. A v rozpočtu máme v této chvíli na něj vyčleněno 8 milionů korun. Právě v této chvíli připravujeme výběrové řízení na jeho dodavatele. Pokud by se podařilo sehnat, tak termínem se počítá, nebo termín počítá s realizací v rozmezí, kdyby se mohlo začít, kdyby tedy už mohli brusleři mít radost a vyrazit na brusle přímo v Dačicích, ne na Vraždu, ale tedy i když bude teplejší počasí na to kluziště. A já doufám, že někdy v listopadu bychom mohli to kluziště otevřít a spustit. Já vám děkuji. Dalším tématem by byl Gettův dům, protože právě tato budova, tento objekt je takový, bych řekl, aktuální nebo aktuální téma pro Dačice, ale má do něj mluvit, respektive do jeho budoucího využití má teď v současné době co mluvit i studenti z vysoké školy v Brně, konkrétně z brněnského vysokého učení technického. Jak to, co vlastně studenti v kontextu tohoto domu řeší? My jsme v srpnu loňského roku navázali spolupráci se studenty ateliéru obnovy památek Ústavu architektury. Ten zmíněný ateliér se zaměřuje výhradně na staré a nevyužívané objekty, pro které hledá nejvýhodnější využití. Úkolem studentů je právě nalézt ideální řešení pro využití dlouhodobě opuštěného objektu v Gettově ulici, a to i s přilehlou stodolou a zahradou. Je to ten objekt číslo popisné 63. Oni vlastně, studenti, se přijeli i na tento objekt podívat, vyloženě se mohli seznámit s podmínkami a s možnostmi, co tento dům nabízí, nebo co by potenciálně potom, co by si prošlo nějakými opravami, nabízet mohl. Je to pravda. Sem zavítalo v polovině února 14 studentů, zavítali sem na celý víkend, takže tady strávili od pátku až do neděle a více než 50 hodin věnovali tomu domu samotnému, takže ten, tak jako všichni známe, jako tmavý, vybydlený, možná až děsivě prázdný objekt, tak se těšil nebývalému zájmu a lze to podle mého tohle tu práci studentů lze vnímat jako symbol počátku jeho znovuzrození. Takže věřím tomu, že ten dům do budoucna najde zase své využití, tak jako tomu bylo v minulosti. On ten dům musí mít nějaký potenciál tedy z pohledu budoucích architektů a tedy studentů, kteří v tomto ateliéru studují, protože oni si ho de facto vybrali z poměrně velkého množství jiných objektů rozesetých po celé republice. My jsme vlastně uspěli v celkem 60 žádostech, takže z těch 60 žádostí se vybrali právě Gettův dům pro svoji práci, což si myslím, že poměrně pro nás úspěch. No a ta práce bude obnášet teď vytvoření studií, návrhů, které potom po jejich zpracování budeme prezentovat veřejnosti a budeme diskutovat o praktickém využití toho Gettova domu. My jsme uvažovali o tom, že by z ní mohla být knihovna, což řekněme je jeden z námětů, ale neřekli jsme striktně těm studentům, že prostě chceme tady udělat knihovnu, ale nechali jsme volnou ruku. Třeba dokážou vymyslet ještě lepší využití, než je knihovna. No a
Je dobře, že to je zrovna tenhle ten dům, protože to patří, myslím si, že patří k jedním z těch nejstarších domů Dačicí, že první zmínka o něm je z roku 1616 a navíc vlastně se pyšní pamětní deskou na Vilema Géta, kterého všichni Dačičtí znají jako pilota RAF, který zahynul v roce 1940 v Anglii. No a teď v tomhle měsíci proběhnou kritiky, což je, řekněme, taková oponentura těch studentských prací na půdě Vysoké učení technického v Brně a věřím tomu, že někdy v průběhu léta se bude moct s těmi hotovými návrhy seznámit. A co potom? Proběhnou nějaké diskuze, ať už třeba v rámci městské samosprávy, nebo přizvete i veřejnost, aby se mohla, dejme tomu, vyjádřit nějakou anketou? Předpokládám, že ano. Předpokládám, že ty výstupy, jak jsem říkal, budou prezentovány na veřejnosti, takže předpokládám, že se k tomu rozvine diskuze a určitě budeme chtít projednat s veřejností vlastně další využití Gétova domu, případně i způsob, jakým ho revitalizovat. A další věc, kterou s vámi proberu, se týká, řekl bych, komornější inovace, konkrétně inovace Dačické školní jídelny, která se dočká nového provozního výtahu. V čem to bude nové, proč je to třeba? Ten výtah bude nový, dá se říct, komplet, z toho stávajícího zůstane jenom výtahová šachta. A jedná se o výtah, který spojuje první nadzemní podlaží s druhým nadzemním podlažím, protože školní jídelna má, nebo samotná školní jídelna je vlastně v tom druhém nadzemním podlaží, zatímco veškeré sklady má potom v přízemí a potřebují kuchařky neustále převážet materiál vlastně mezi těmito dvěma patry. Ten výtah bude s automatickými dveřmi, což zásadně ulehčí jeho obsluhu a bude možné v případě poruchy i přímo z kabiny si zavolat vlastně servis. Když bych se zeptal na termín realizace a případně i cenu. Počítáme s tím, že realizace bude probíhat v období prázdnin, takže červenec a srpen letošního roku. Konečnou cenu ještě neznáme, protože právě teď probíhá výběrové řízení na dodavatele, nicméně odhadované náklady na tu modernizaci činí zhruba 600 000 korun bez DPH. Tuhle tu částku skládáme ze dvou zdrojů. Jedním zdrojem je fond, investiční fond školní jídelny a druhou je potom rozpočet města jako takový. Vy jste tedy už zmínil, že nový výtah ulehčí práci kuchařkám nebo i dalšímu personálu. Je to ten skutečný důvod, anebo co bylo tím rozhodujícím tématem, důvodem, příčinou, že zrovna letos, zrovna teď přišel na řadu právě tento výtah, tato inovace? Tak on ten současný výtah pochází z roku 1972. Takže určitě si každý spočítá, že už má své odsloužené. A neustále nebo stále se zvyšuje počet poruch, které neustále musíme opravovat a řekl bych, že dneska už je na hraně použitelnosti. A tak, abychom předešli havarijnímu stavu, tak jsme se rozhodli teď aktuálně vlastně udělat kompletní rekonstrukci toho výtahu. Zůstaňme v oblasti školství a v oblasti vylepšování i při dalším tématu. Teď bych se vás rád zeptal na mateřskou školu v Bílkově, která se také v dohledné době dočká vylepšení, a to konkrétně přístavby kulturního a sportovního zázemí. Co si pod tím může divák představit? Jedná se o přístřešek, který bude mít 8x13 metrů. Ten přístřešek bude mít i sklad, bude dřevěný, takže ta horní konstrukce bude ze dřeva, bude mít sedlovou střechu. My ten objekt jako takový umisťujeme schválně do zahrady mateřské školy v Bílkově, ale na její hranu. Takže on bude sloužit jednak pro děti, které v té mateřské škole jsou, ale bude sloužit i pro veřejnost. Bude možné prostě oddělit školku od toho přístřešku a otevřít ho směrem k hřišti, anebo naopak směrem od hřiště ho zavřít a otevřít ho směrem do školky. Takže ten přístřešek bude mít vlastně dvojí využití, což si myslím, že je výborné, protože za jedny peníze máme v podstatě dvě věci. A
Je teda ještě zvláštností nebo ne zvláštností, ono se to poslední dobou objevuje čím dál tím častěji, že na stavbě toho přístřešku se budou podílet i samotní bílkovští občané. Kdy tedy, ať už s přispěním místních obyvatel, kdyby se právě oni, ale nejen oni a nejen malé děti, sám jste říkal, že to využití bude tedy na vícero frontách, abych tak řekl, kdyby se mohli lidé dočkat toho příspěvku a kolik bude stát? Tak přístřešek bychom chtěli mít hotový do konce září letošního roku a dneska už je tam složená část materiálu. Jakmile počasí dovolí, tak technické služby začnou dělat tu spodní část stavby, to znamená základy a podlahu. No a na to právě bude navazovat ta dobrovolnická práce, kdy bílkovští potom postaví tu dřevěnou konstrukci samotnou. Zároveň v téhle chvíli už probíhá příprava dřevěných trámů, protože ty budou z městských lesů a i městské lesy Dačice vlastně zajišťují jejich dodání. Takže když to všechno klapne, na konci září budou moct bílkovský využívat tenhle ten přístřešek. Vy jste zmínil, dovolí-li to počasí, zdeď se zdá, snad to nezakřiknu, že počasí už je skutečně jarní, takže mohlo by se začít ještě v rámci tohoto školního roku? 100%. Já si myslím, že jestliže nám duben dopřeje do počasí, které nám dopřává, tak o začátku stavby mluvíme v rámci dnů, maximálně týdnů. Já se na to ptám z toho důvodu, protože vlastně do června budou děti dále docházet do mateřské školy. Bude nějakým způsobem, asi samozřejmě bude muset být zohledněna bezpečnost, ale bude nějakým způsobem díky tomu nebo kvůli této stavbě nebo této výstavbě omezen provoz třeba zahrady, přilehlých objektů, pozemků, někde se bude muset složit ten materiál, jo, udělat nějaké oplocení, dejme tomu, poznají nebo pocítí maminky, děti, které tam vlastně rodiny, které tam ty děti vodí do té školky, to, že se tam něco staví, něco děje? Tak my uděláme všechno pro to, aby ty dopady byly co nejmenší. A pokud je o skládku materiálu, tam může být vedle, vně té školní zahrady, protože tam je místa dost. A pak, jak jste říkal sám, předpokládáme, že to staveniště bude od školky odděleno nějakým oplocením, aby se děti na tu stavbu nedostaly. No a může se stát, že omezení nastane ve chvíli, kdy tam budou probíhat nějaké prašné procesy, kdy by se na té zahradě natolik prášil, že se na ní nedá být. A pak možná díky tomu stavebnímu ruchu bude trošku problém s tím poobědním spaním. Jinak si myslím, že do provozu školky by to nemuselo nějakým zásadním způsobem zasáhnout. A pojďme k dalšímu tématu, k tématu přeshraniční spolupráce. Dačice totiž mají se svým partnerským rakouským městem Grossigharst, no teď doufám, že jsem to vyslovil správně, s tímto rakouským městem nový rozměr spolupráce. O co jde? Naši přátelé ze Grossigharstu přišli s nápadem navázat spolupráci mezi fotbalovými kluby. A my jsme samozřejmě na to i hned kývli, protože nám se tahle ta myšlenka líbila. Já osobně si myslím, že je nejlepší, pokud ta spolupráce mezi obcemi se odehrává spíš na úrovni spolků nebo lidí, než aby se v uvozovkách navštěvovaly jenom radnice. No a abychom získali vlastně pro tenhle ten projekt i finanční podporu, tak odbor dotací a investic zpracoval žádost o dotaci do fondu malých projektů Rakousko-Česko a na realizaci fotbalových zápasů vlastně mezi partnerskými městy Dačicemi a Grossigharstem jsme nebo žádáme o příspěvek ve výši 4000 euro. Kdy se tedy týmy střetnou a napadá mě i kde, bude to jen na jedné straně nebo třeba dejme tomu jedno utkání tady u nás v Dačicích, jedno za hranicemi? Ta místa se budou střídat, takže první utkání, které v rámci tohoto projektu proběhne, bude už 1. května a bude v Dačicích, pak 18. května v Grossigharstu, 17. června zase v Dačicích a pak ještě proběhne jeden velký fotbalový turnaj, a to 23. června, a ten proběhne zase tady v Dačicích. Součástí toho turnaje bude i bohatý doprovodný program a rád bych tímto pozval všechny Dačičáky, aby se přišli podívat a samozřejmě i podpořit naše hráče. A možná teď budu předbíhat, ale nemůže tento turnaj nebo tato nová spolupráce, pořádání těch společných utkání otevřít nový rozměr toho partnerství třeba i do budoucna mimo vámi zmiňované akce? Já osobně bych tomu byl rád.
Já bych rád, aby to neskončilo jenom tím, že se odehrají tyto zápasy a turnaj, ale aby se měli možnost poznat, jak děti ze Cigalců s dětma z Dačic, tak i trenéři mezi sebou, aby si dokázali třeba i vyměnit zkušenosti, protože možná se jinak trénuje v Rakousku, možná se jinak trénuje u nás, takže si myslím, že tahle ta spolupráce by nemusela skončit jenom těmi fotbalovými zápasy, ale mohlo by to být začátek nějaké dlouhodobé spolupráci právě na úrovni tělovýchovné jednoty a fotbalového klubu v Grossingharzu. A poslední dnešní téma je téma dačické řežby. V Dačicích je to už tradiční událost, letos přesto bude nová. V čem? Tak jednak se jedná o jubilejní 10. ročník dačické řežby. Nová je v tom, že bude poprvé s mezinárodní účastí, protože přijedou dva řezbáři z Dolních Rakous, potažmo teda právě ze zmíněného Grossingharzu. A my i v rámci této řežby jednu z těch soch, které tady vzniknou v Grossingharzu, věnujeme. Novinkou bude i to, že se keramička, která tady už tradičně bývá, bude věnovat práci s dětmi. Poprvé se tady objeví pojízdná sklářská huť, což si myslím, že bude úžasná podívaná na práci se sklem v kombinaci s kovářskou technikou. Bude tady velká komentovaná řezbářská show nebo rychlořezbářská show Jaroslava Pecháčka, doplněná s světelnými efekty. A zase se nám podařilo získat peníze na tuhletu řežbu a opět je to z fondu malých projektů a podařilo se nám získat něco přes 320 tisíc korun. A jinak teda celkem se nám představí 11 řezbářů, jeden kovář a jedna keramička. Letos se bude řezat hlavně z pokácených topolů, takže řezbáři se soustředí především na plastiky a sochy do interiéru a zároveň v rámci řežby chceme doplnit zase betlém, který vlastně všichni poprvé viděli letos na Vánoce a měl by v rámci řežby vzniknout, no, měly by vzniknout sochy tří králů. No a samozřejmě tradičně už celá akce skončí v sobotu vernisáží a za účasti partnerů projektu a součástí té vernisáže zase bude krátká ukázka rychlořezby. Vy jste tedy zmínil, že půjde nejen o vernisáž, že tomu bude předcházet několikadenní program. Co termín vlastně jako takový této akce, této události, kdy se bude tedy přeshraničně řezat v Dačicích? Bude to, myslím si, že už v tradičním termínu od 13. do 18. srpna, takže opět ke konci prázdnin se můžeme těšit na bohatý kulturní program a na to, jaké díla vzniknou vlastně letos pod rukama řezbářů, keramičky, kováře. Letní pozvánkou jsme vyčerpali seznam dnešních otázek. Pane starosto, já vám děkuji, že jste na ně odpověděl. Děkuji a děkuji divákům za pozornost. Já také děkuji za pozornost a budu se těšit opět za měsíc při dalším pokračování pořadu Datel u starosty. Na viděnou.
Nového kolegu hledá dačická firma Federal Mogul Valvetrain. Výrobce sacích a výfukových ventilů do spalovacích motorů nabízí pracovní pozici operátor anebo operátorka ve výrobě. Pokud máte vzdělání technického směru, chtěli byste pracovat v automobilovém průmyslu a nevadí vám třísměnný provoz, můžete v naší firmě počítat s osobními a týmovými prémiemi, příspěvky na stravování, kulturu, sport anebo relaxaci, anebo s dovolenou navíc. Firma taky přispívá na penzijní připojištění a poskytuje mimořádné prosincové prémie. Operátoři výroby pracují přímo v Dačicích a nástup do zaměstnání je podle dohody. Pokud máte zájem, neváhejte se ozvat na mail marie.zavodská@federalmogul.com nebo na telefon 383 131 330.
Ke 13. dubnu začínají nejnovější dačické zprávy a já vám i tentokrát nabídnu reportáže i pozvánky od Moravské Die. Dobrý den. Pátek 6. dubna měli jistě v kalendáři červeně označený všichni rodiče předškoláků. Tento den totiž v Dačicích probíhaly zápisy do prvních tříd. Obě místní základní školy vítaly zapisované děti od 13 do 17 hodin. V Dačicích není problém se školní kapacitou. Jak stará, tak nová škola plánují oficiálně otevřít 2 a v případě potřeby i 3 první třídy. V minulém školním roce v Dačicích do lavic usedlo zhruba 120 prvňáčků. Ve škole Boženy Němcové ve 2 třídách a ve škole Komenského se otevřely třídy 3. K letošnímu zápisu přišlo dohromady více než 120 předškoláků. Kolik jich v září usedne do školních lavic, ale ještě není úplně jasné. Paní učitelky mají připravený pracovní list pro budoucího prvňáčka, na kterém děti rozeznávají geometrické tvary, musí něco nakreslit, zarecitovat básničku. V podstatě, že takovýmhle způsobem zjišťujeme školní zralost, ale je pravda, že pokud jsou pochyby o školní zralosti, tak definitivní slovo má vždycky pedagogicko-psychologická poradna, školské poradenské zařízení. V případě pochybností je možné na základě vyšetření z poradny požádat o odklad povinné školní docházky. Důvodů pro odklad existuje víc. Patří sem například problémy se soustředěním, s výslovností a s vyjadřováním, nebo problémy s navazováním kontaktů a další. Podle našich informací to vypadá, že by nám mělo dorazit kolem 80 dětí. S tím, že předpokládáme zhruba těch 10-12 odkladů, takže uvidíme. Předpokládáme, že bychom otevřeli 2, případně 3 první třídy příští rok. Zápis do školy by pro dítě neměl být nijak stresující. Nejde o žádné výběrové řízení. Základní dovednosti by ale zapisované děti zvládat měly. My nepojímáme přijímací řízení jako zkoušku. Děti mají výborné základy z mateřských škol, takže my tak jako v podstatě kontrolně procházíme jejich dovednosti, barvy, početní představy, takové ty základní vědomosti o sobě, osobnostní. Dítě, které jde k zápisu, tak by mělo být do určité míry samostatné, mělo by udržet pozornost, já nevím, umět rozeznávat barvy, orientovat se v prostoru, znát prostě co je vlevo, vpravo, nahoře, dole, v podstatě mělo by umět odříkat nějakou básničku, případně zaspívat písničku, rozeznávat geometrické tvary a další věci. Zapisované děti dostali pamětní list nebo medaile a drobné dárky, které pro ně připravili starší kamarádi ze základních škol. Nejen proto odcházeli budoucí prvňáčci od zápisu s úsměvem. Jmenuji se Sofie Nela a líbilo se mi to tady hodně moc. A co jsi tady všechno dělala? Počítala, barvičky jsem říkala. Plnil jsem úkoly. Plnil jsi úkoly a jak se těšíš do školy? Hodně. A jak se těšíš do školy? Dobře. Líbil se mi zápis. A jak se těšíš do školy? Dobře. Moc se mi tam líbilo. A těším se do školy. Těším se, že se naučím, jak se vyrábí láva. Přechod z mateřské školy na školu základní je velkým životním krokem. Podstatné je, aby si dítě nejen dobře osvojilo učivo, které se ve škole probírá, ale také to, aby se školy nebálo, či to pro něj nebylo stresující prostředí, kde se necítí dobře. Právě naopak, do školy se má těšit, mělo by tady zažít úspěch a radost z toho, co se naučilo. Na obou dačických školách probíhají přípravné a adaptační kurzy. Jedná se o trénování takových základních dovedností, které by opravdu ti předškoláčci měli zvládat. Takže jak jste říkala, buď to nějaké vybarvování, vytváření nějakých jednoduchých předmětů. Některá ta setkání bývají zaměřená třeba i sportovně. My realizujeme Amosku. Což je v podstatě symbol naší školy, to je sovička, kterou jste tady možná taky zaznamenali, jak se tu pohybují, což jsou v podstatě kurzy pro děti, které si chtějí aspoň trošičku přesvědčit o tom, jakým způsobem naše škola funguje. Takže to jsou kurzy, které probíhají před zápisem a můžou se do nich zapojit děti, kterékoliv, prostě které si chtějí podívat po škole. A po zápise už zveme naše děti už na konkrétní přípravný kurz školáčci a tam na 4 přípravných setkáních opravdu adaptujeme děti na vyučující téhle té školy,
adaptujeme je na naši atmosféru, adaptujeme je prostě na pobyt v té škole, aby věděli, do čeho jdou. A ty děti sem opravdu chodí, po těch letech to máme osvědčené, připravené, naprosto v klidu, takže takový ten stres zářijový úplně odpadá. Malí školáci mají ještě skoro 5 měsíců na školní přípravy a především na pohodové předškolní dny, kde ještě nemají příliš povinností. Z Dačic Petra Jahodová. Z nového vybavení se mohou těšit profesionální hasiči z Dačic. Každý rok totiž od města dostanou věcný dar. Letos jde o techniku, která je užitečná jak u povodní, tak při hašení požáru. Motorové kalové čerpadlo je nejnovějším darem od radnice pro místní profesionální hasiče. Nový kousek do výbavy jim dělá radost od začátku dubna. Je to vlastně rozšíření naší výbavy, který nám velice pomůže při povodních. Jedná se o motorové kalové čerpadlo o výkonu 1200 litrů za minutu. Má maximální sací výšku 8 metrů a maximální výtlak 26 metrů. Město nám k tomu poskytlo 2-3 metrové savice a sací koš. A velice se tím zvýší akceschopnost naší jednotky. I když město hasiče přímo nezřizuje, podporuje stanici každý rok. Vždycky koupí na míru to, co je třeba. Obec zřizuje vlastně jednotku sboru dobrovolných hasičů, což je její zákonná povinnost a v podstatě zákon mluví i o podpoře hasičského záchranného sboru. Nám se to v podstatě dlouhodobě daří, ten pohled vlastně rady a pana starosty, co se týče města Dačic, je v tomto kladný, protože je si vědom toho, že není to vlastně pro hasičský záchranný sbor, ale je to pro občany města Dačice a blízkého okolí. Dobře uvědomujeme, jak jsou hasiči pro nás důležití, ať už jsou to dobrovolní hasiči nebo profesionální hasiči, a proto dlouhodobě spolupracujeme s profesionálními hasiči. Jedinou naší podmínkou je, že ty věci vždy zůstanou na hasičské stanici v Dačicích. Nechceme, aby se objevily někde jinde, ale chceme, když je Dačice dávají, tak aby i Dačicím sloužily. Nové čerpadlo nenajde svoje využití jenom během povodní. Hasiči s ním budou doplňovat vodu i během hašení požárů. Kalový čerpadlo ve výbavě naší jednotky už nějaký máme, ale ne takhle výkonný. Tohle je opravdu velmi dobrý doplnění našeho technického vybavení. Doufám, že ta spolupráce bude pokračovat i do budoucna, protože věřím tomu, že hořet bude pořád a hasiče budeme potřebovat taky pořád. Letošní dar prodlužuje seznam věcí, které město na stanici nakoupilo v minulých letech. Jde třeba o motorový člun, vozík na jeho převážení, anebo o sušící skříň na hasičské oděvy, kterou radnice profesionálním hasičům pořídila v loňském roce. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Nový hřbitov v Dačicích prochází letos nejednou úpravou. Už jsme vás informovali o novém chodníku a opravě parkovacích ploch před areálem, které tu vzniknou do května. Ve Smuteční síni také nově funguje sociální zázemí. Toalety na novém hřbitově se dřív nacházely uvnitř Smuteční síně a jejich provoz byl vázaný na přítomnost správce. Od jara je to jinak. V únoru a březnu zde technické služby zbudovaly nové sociální zázemí. Město tak reagovalo na připomínky návštěvníků pohřebiště. Nové veřejné záchody jsou vytápěné a postavené tak, aby nedocházelo k jejich zamrzání, takže budou fungovat po celý rok. Ke vstupu vlevo od hlavního vchodu vede i nové značení a toalety jsou pro návštěvníky otevřené ve shodě s provozní dobou nového hřbitova, tedy každý den až do setmění. S příchodem jara se v Dačicích otevřela všechna oplocená hřiště. Ve městě i v místních částech je nabídka volnočasového vyžití opravdu široká a neustále se rozšiřuje. Letos třeba novými trasami pro bajkery. Ke 30 hřišť spravuje město nejen přímo v Dačicích, ale i v místních částech. Jak se oteplilo, všechny jsou už opět přístupné veřejnosti. A vzhledem k tomu, že už nám počasí přeje, tak jsme všechna tato hřiště otevřeli pro veřejnost. Navštívit je tak možné jak dětská hřiště v areálu Zámeckého parku u letní scény, tak například hřiště na Nivách, v lokalitě za školou nebo u mateřské školy Boženy Němcové. Vedle těch dětských spravuje město i další hřiště, která jsou přístupné pořád, třeba skateové, fitnessové anebo workoutové. V případě, že by někdo potřeboval zapůjčit jakékoliv sportovní nářadí, tak je potřeba zkontaktovat správce toho, kterého hřiště. Telefonní kontakty jsou uvedeny vždy
na hřišti. Oplocená hřiště jsou veřejnosti přístupná každý den, dokud se nesetmí. Trochu jinak to funguje u hřišť v areálech mateřských škol. Tam je takový kombinovaný provoz. Po dobu provozu školky jsou vyhrazena tato hřiště pro školkové děti a pro veřejnost se otvírají odpoledne. Místa pro trávení volného času se ve městě pravidelně obnovují a rozšiřují. Třeba loni se objevily nové herní prvky na hřištích v prostředním Vydří a v Malém Pěčíně a letos na přelomu jarních měsíců vznikla v lesíku pod učilištěm pískovcová trasa pro bajkery, kteří tu nově mají ještě okruh s dřevěnými prvky. V dohledné době se tu navíc objeví i nové značení. Zdačic, Ondřej Alexandr, Kronika. Zážitky v katolickém domě cílí na děti stejně jako na dospělé. Kdo by chtěl pilovat své taneční pohyby, můžete se zúčastnit speciálního večera už v sobotu 21. dubna. A ve čtvrtek předtím 19. dubna budou dveře otevřené třeba všem, kteří přemýšlí, jestli si nepořídit pejska. Ve čtvrtek zveme všechny rodiče s dětmi, které by měly zájem se něco dozvědět o pejscích, tak mohou přijít na takový zážitkový program, který bude připraven od 16.30, tedy ve čtvrtek 19. dubna. Provede nás kanisterapeutka Marcela Blašková z Třebíče a vlastně představí, co všechno je potřeba, když chceme mít pejska a jak se o pejska starat. Děti si mohou pejska pohladit, aportovat, všechno možné mohou vyzkoušet. A potom bychom rádi pozvali v sobotu 21. dubna od 19.30 bude taneční večer, který nás budou provádět manželé Horníkovi Stelče, kteří vedli už několik tanečních kurzů v katolickém domě, takže zveme všechny tanečníky, kteří by si chtěli zatancovat klasické tance, tak mohou přijít v sobotu 21. dubna o 7:30 večer. Mateřská škola Dačice bude slavit Den země. Oblíbená akce se tradičně odehrává v areálu zaláveckého pracoviště školy. Protože se tady ale letos rekonstruuje, program pro děti vypukne v zahradě školky Boženy Němcové a točit se bude opět okolo témat ochrany přírody. Chtěla bych vás pozvat na oslavu Dne země, která se letos uskuteční v prostorách zahrady mateřské školy Boženy Němcové. I když je to tradiční akce, která se pořádala vždycky v mateřské škole Zalávkami, tak mateřská škola Zalávkami, jak víte, je momentálně v rekonstrukci. Rádi bychom nerušili tradici a vlastně pozvali děti s rodičemi na tuto akci 21. dubna v sobotu od 14 do 17 hodin do areálu mateřské školy Boženy Němcové. Na programu jsou taková stanoviště, kde si děti mohou něco vyrobit z přírodnin, dále si mohou zasportovat, budou tam hrát hry s míčem nebo různé atrakce. Pak máme hlavní stanoviště ve spolupráci s FCC, kde se seznámí se tříděním odpadem a dalšími věcmi, které mají přichystané vlastně FCC pro nás. A ještě tam bude i na ukázku sběrný vůz dačického FCC. Zámecké sklepení pod Dačicemi a další běžně nepřístupná místa otevře zvědavcům místní státní zámek už následující víkend. To se totiž slaví Mezinárodní den památek a sídel. Co bude v Dačicích prohlédnutí 21. a 22. dubna, prozradí teď kastelánka místního zámku Kristýna Dvořáková. Na konci dubna se slaví Mezinárodní den památek a sídel, kterými oslavíme tím, že o víkendu 21. a 22. dubna tak budeme mít speciální prohlídky. Ty budou spočívat v tom, že návštěvníkům zpřístupníme i části zámku, které běžně přístupné nebývají. Budeme jim nabízet malé kousky, které si oni budou moct poskládat do té své výsledné prohlídky. A krom té klasické prohlídkové trasy, tak zpřístupníme ještě sklep, půdu a sýpku zámeckou. Zámek je standardně otevřený od 10 do 4. V tuhle dobu budou i ty speciální prohlídky. Dopředu jak na plakátky, tak na webové stránky napíšeme konkrétní časy, aby se lidé mohli vybrat. Pokud by chtěli nějaký ten specifický kousek, tak by nemuseli čekat.
Výročí 100 let od konce první světové války připomene letos taky Dačické muzeum a galerie. Ve svých prostorách pohostí putovní výstavu věnovanou tehdejším válečným uprchlíkům. V sobotu 21. dubna zahájíme v 17 hodin novou výstavu. Ta bude tentokrát věnována vlastně výročí první světové války. Je to vlastně italsko-česká výstava a zavádí nás do problematiky uprchlíků za první světové války, takže je nazvaná Vyhnaní uprchlíci 1914 až 1919. Tato výstava byla připravována již někdy od roku 2015 a poskytovali jsme informace autorům této výstavy a tehdy jsme ani netušili, že se dostane až k nám do České republiky, protože v těch prvních momentech probíhala hlavně v Itálii. A z toho důvodu, že se týká uprchlíků z Itálie, z oblasti Jižního Tyrolska, konkrétně z oblasti Tridentska. A tahle ta výstava je de facto nyní jako putovní, dostala se k nám do republiky. Prvně byla v Havlíčkově Brodě a nyní po druhé má reprízu u nás v Dačicích. Takže chtěla bych všechny pozvat skutečně na ojedinělou výstavu, která zde bude do 20. května. A bude vlastně obsahovat především fotografie, dokumenty, ale i deníky, i nějaké trojrozměrné předměty a upozorní vlastně na tu problematiku lidí v zázemí, kterých se ta první válka dotkla teda nesmírně taky tím, že museli opustit své domovy a ocitli se vlastně tady u nás a zde na určitou dobu našli tedy zázemí. Výstavní hala na Starém zámku víří všemi barvami. Oživila ji tvorba jihočeského malíře Davida Bartoně. Obrazy návštěvníkům přibližují autorův osobitý pohled na krajinu kolem Dačic a širšího okolí. Krajiny, název výstavy jasný a jednoduchý, stejně jako tvorba Davida Bartoně. Malíř původem z Tábora vyzdobil Starý zámek obrazy z prostředí Telčska, Třešťska, Třebíčska a nebo Novoříšska. Svůj osobitý pohled na Českomoravskou Vysočinu a místní krajiny přenáší Bartoně na malířské plátno většinou mimo terén. Výjimečně venku jsem udělal jenom pár obrazů, ale jinak si kreslím a potom to dělám v ateliéru. Záleží také na momentální náladě a tak, jako já si třeba do těch kreseb poznamenávám, jaký je počasí a jako tu náladu chci v těch obrazech zachytit. No. A průběhu přemalovávání taky ten obraz se mění, takže když třeba namaluju nějaký obraz v létě a potom se k němu vracím v zimě, tak i ten obraz se mění. Dačická výstava představuje hlavně Bartoňovi nejnovější obrazy. Ty vznikaly na loňském sympoziu v Kamenici nad Lipou. Autorova oblíbená technika je olej a na většině maleb je znát i malířův typický rukopis ohledně perspektivy a motivů. Často jde o pole zachycené z ptačího pohledu. To jsou moje oblíbené témata a oblíbený pohled je z výšky. No. Mám i takový některé obrazy, které jsou opravdu jenom jakoby takové půdorysy nebo letecké snímky, nebo tak vypadají. No. David Bartoň dnes tvoří v telčském ateliéru, kde také vedl městskou galerii a krom malíře se živil i jako kurátor výstav. Svou vlastní práci prezentoval už na půl stovce výstav v Čechách i zahraničí a jeho obrazy se dostaly i na televizní obrazovky. Jsem vlastně doprovodil film Zdeňka Tyce Jako nikdy, hraný film, kde vlastně Jiří Šmicr tam představuje takového umírajícího malíře a kolem má ty moje obrazy. Tam hraje asi 70 nebo 80 obrazů v tomhle filmu. Ve výstavní hale Starého zámku zůstanou práce Davida Bartoně až do 4. června. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Dačické zprávy jsme vyčerpali. Díky za věnovaný čas a v pátek si opět nezapomeňte zapnout naší televizi.
Opět po měsíci je Dačická televize na Dačické radnici u starosty města inženýra Karla Mackou. Já se vítám s vámi, milí diváci, a samozřejmě i s mým hostem, inženýrem Karlem Mackou. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den a přeji krásný jarní den i našim divákům. Já bych začal, řekl bych, takovým příjemným jarním tématem. Na radnici je totiž připravený další dotační titul, konkrétně se jedná o příspěvky z prostředků města na rok 2018. A pro koho jsou tyto peníze určeny a za jakých okolností je uchazeči mohou dostat? Tak jsou určeny de facto pro spolky, které buď to mají sídlo na území města Dačic, a nebo alespoň jejich činnost se dotýká občanů Dačic. Podpora spolkům vlastně patří dlouhodobě k našim prioritám a každým rokem rozdělujeme až několik milionů korun právě na činnost těchto spolků. Nechci naše diváky příliš unavovat podrobnostmi, kdo může přesně požádat, za jakých okolností tu žádost může podat. Takže tam bych je odkázal na webové stránky města a jenom zopakuji, že ta podpora se týká činnosti spolků, které jsou buď to ze sídlem v Dačicích, anebo se týkají, jejich činnost se týká občanů Dačic. A kolik peněz dohromady máte připraveno a je to nějak limitované v rámci jednoho žadatele? Kolik může jeden žadatel maximálně dostat? Pro letošní rok máme připraveno 360 tisíc korun právě na tyto jednoleté příspěvky a jeden žadatel může dostat až 50 tisíc korun. Možná to spolu nesouvisí, nicméně připomenu jiný grant. V únoru město rozdělilo, tuším, 1 700 000 korun právě do oblasti volnočasových aktivit také. Tak jenom selským rozumem, nasedá tato záležitost nějak na tu únorovou, nebo proč se všechno nerozdělí naraz? Má to nějakou souvislost? Má to souvislost a má to svoji logiku. Těch 1,7 milionu korun jsme rozdělili v rámci grantového řízení na práci s mládeží a s dětmi. Ty granty byly vypsány na 2 roky a vlastně každým rokem, nebo ty spolky uzavřely smlouvy a teď každým rokem dostanou určitou částku. Zatímco příspěvky, o kterých mluvíme v dnešní reportáži, tak ty jsou určeny pro jeden rok, vypisují se každým rokem a jsou určeny obecně na činnost spolku. To znamená bez ohledu na to, jestli se ta činnost týká dětí a mládeže, anebo se týká dospělých a vůbec činnosti spolku jako takové. Širší oblast. Je to širší oblast, ano. Já bych teď opět zúžil, zacílil na děti, protože můj další dotaz se týká dětí. V tomto týdnu probíhají zápisy do základních škol. Diváci Dačické televize se už příští týden dočkají reportáže přímo z prostředí obou místních základních škol. Já bych teď ale zacílil ještě na menší děti, konkrétně na děti předškolního věku, protože už se ví i termín vlastně zápisů do mateřských škol v Dačicích. Kdy tady proběhne? Ten zápis do mateřských škol v Dačicích proběhne 3. května letošního roku a zápis bude probíhat na všech pracovištích. Jenom pro školku s lávkami, která vlastně v současné době je rozestavěna, proběhne ten zápis na pracovišti v ulici Bratrská. Rodiče k zápisu si musí přinést rodný list dítěte a pak doklad, na základě kterého se dá ověřit vlastně, kde to dítě má trvalý pobyt. A vy jste zmínil Zalaveckou školku, která tedy se od nového školního roku opět otevře. Bude nová budova, ale nový bude také počet dětí, které bude moci tato školka přijmout. Jaká tedy bude celková kapacita v roce 2018 právě co se týče mateřských škol v Dačicích a změní se nějak právě tím otevřením Zalavecké školky té nové? Změní. Změní se tím, že vlastně kapacita mateřských škol se navýší o 48 míst a těch 48 míst vznikne právě v mateřské škole za lávkami. Myslíme si, že podle našich odhadů tímhletím navýšením kapacity dokážeme uspokojit rodiče všech dětí, ať už z Dačic nebo z místních částí, které by chtěli dát děti do mateřské školy. Další takovým specifikem do mateřské školy za lávkami bude to, že tam budou děti se zvláštními potřebami vzdělávacími a bude tam i připravena jedna třída pro děti mladší 3 let.
V předškolním věku ještě chvíli zůstaneme, tuším koncem března nebo v druhé polovině března. Děti předškolního věku v Telči obdržely ocenění, konkrétně ocenění za další běh kurzu Děti do bruslí. Jezdilo se do Telče bruslit letos, jezdilo se tam už loni, nicméně možná právě i tento projekt v Dačicích otevřel otázku vlastního kluziště pro vlastně nadšence nebo lidi, kteří rádi bruslí. Jak to vypadá s myšlenkou vlastního vlastně bruslení v Dačicích? Mohli by se Dačičáci, co rádi bruslí, třeba už tuto zimu dočkat vlastního kluziště nebo nějaké otevřené plochy, kde by tedy se mohli vyřádit? Pokud vše půjde podle plánu, tak chceme, aby na letošní zimu už stálo v Dačicích kluziště. Říkám záměrně kluziště a neustále to opakuji, protože není naším cílem budovat zimní stadion, ten je konec konců v blízké Telči a připadalo mi jako ekonomický nesmysl, aby každých 13 kilometrů byl zimní stadion. Takže skutečně mluvíme o kluzišti, to je otevřená ledová plocha. V tomto případě bude vybavená přímrazem, takže se tam bude dát bruslit, i když budou teploty nad nulou. Bude opatřena i osvětlením, takže se tam bude dát bruslit i ve večerních hodinách. A bude připravena i na to, aby do budoucna se případně dala zastřešit. A v rozpočtu máme v této chvíli na něj vyčleněno 8 milionů korun. Právě v této chvíli připravujeme výběrové řízení na jeho dodavatele. Pokud by se podařilo sehnat, tak termínem se počítá, nebo termín počítá s realizací v rozmezí, kdyby se mohlo začít, kdyby tedy už mohli brusleři mít radost a vyrazit na brusle přímo v Dačicích, ne na Vraždu, ale tedy i když bude teplejší počasí na to kluziště. A já doufám, že někdy v listopadu bychom mohli to kluziště otevřít a spustit. Já vám děkuji. Dalším tématem by byl Gettův dům, protože právě tato budova, tento objekt je takový, bych řekl, aktuální nebo aktuální téma pro Dačice, ale má do něj mluvit, respektive do jeho budoucího využití má teď v současné době co mluvit i studenti z vysoké školy v Brně, konkrétně z brněnského vysokého učení technického. Jak to, co vlastně studenti v kontextu tohoto domu řeší? My jsme v srpnu loňského roku navázali spolupráci se studenty ateliéru obnovy památek Ústavu architektury. Ten zmíněný ateliér se zaměřuje výhradně na staré a nevyužívané objekty, pro které hledá nejvýhodnější využití. Úkolem studentů je právě nalézt ideální řešení pro využití dlouhodobě opuštěného objektu v Gettově ulici, a to i s přilehlou stodolou a zahradou. Je to ten objekt číslo popisné 63. Oni vlastně, studenti, se přijeli i na tento objekt podívat, vyloženě se mohli seznámit s podmínkami a s možnostmi, co tento dům nabízí, nebo co by potenciálně potom, co by si prošel nějakými opravami, nabízet mohl. Je to pravda. Sem zavítalo v polovině února 14 studentů, zavítali sem na celý víkend, takže tady strávili od pátku až do neděle a více než 50 hodin věnovali tomu domu samotnému, takže ten, tak jako všichni známe, jako tmavý, vybydlený, možná až děsivě prázdný objekt, tak se těšil nebývalému zájmu a lze to podle mého tohle tu práci studentů lze vnímat jako symbol počátku jeho znovuzrození. Takže věřím tomu, že ten dům do budoucna najde zase své využití, tak jako tomu bylo v minulosti. On ten dům musí mít nějaký potenciál tedy z pohledu budoucích architektů a tedy studentů, kteří v tomto ateliéru studují, protože oni si ho de facto vybrali z poměrně velkého množství jiných objektů rozesetých po celé republice. My jsme vlastně uspěli v celkem 60 žádostech, takže z těch 60 žádostí se vybrali právě Gettův dům pro svoji práci, což si myslím, že poměrně pro nás úspěch. No a ta práce bude obnášet teď vytvoření studií, návrhů, které potom po jejich zpracování budeme prezentovat veřejnosti a budeme diskutovat o praktickém využití toho Gettova domu. My jsme uvažovali o tom, že by z ní mohla být knihovna, což řekněme je jeden z námětů, ale neřekli jsme striktně těm studentům, že prostě chceme tady udělat knihovnu, ale nechali jsme volnou ruku. Třeba dokážou vymyslet ještě lepší využití, než je knihovna. No a
Je dobře, že to je zrovna tenhle ten dům, protože to patří, myslím si, že patří k jedním z těch nejstarších domů Dačicí, že první zmínka o něm je z roku 1616 a navíc vlastně se pyšní pamětní deskou na Viléma Goetha, kterého všichni Dačicí znají jako pilota RAF, který zahynul v roce 1940 v Anglii. No a teď v tomhle měsíci proběhnou kritiky, což je, řekněme, taková oponentura těch studentských prací na půdě Vysoké učení technického v Brně a věřím tomu, že někdy v průběhu léta se bude moct s těmi hotovými návrhy seznámit. A co potom? Proběhnou nějaké diskuze, ať už třeba v rámci městské samosprávy, nebo přizvete i veřejnost, aby se mohla, dejme tomu, vyjádřit nějakou anketou? Předpokládám, že ano. Předpokládám, že ty výstupy, jak jsem říkal, budou prezentovány na veřejnosti, takže předpokládám, že se k tomu rozvine diskuze a určitě budeme chtít projednat s veřejností vlastně další využití Goethova domu, případně i způsob, jakým ho revitalizovat. A další věc, kterou s vámi proberu, se týká, řekl bych, komornější inovace, konkrétně inovace Dačické školní jídelny, která se dočká nového provozního výtahu. V čem to bude nové, proč je to třeba? Ten výtah bude nový, dá se říct, komplet, z toho stávajícího zůstane jenom výtahová šachta. A jedná se o výtah, který spojuje první nadzemní podlaží s druhým nadzemním podlažím, protože školní jídelna má, nebo samotná školní jídelna je vlastně v tom druhém nadzemním podlaží, zatímco veškeré sklady má potom v přízemí a potřebují kuchařky neustále převážet materiál vlastně mezi těmito dvěma patry. Ten výtah bude s automatickými dveřmi, což zásadně ulehčí jeho obsluhu a bude možné v případě poruchy i přímo z kabiny si zavolat vlastně servis. Když bych se zeptal na termín realizace a případně i cenu. Počítáme s tím, že realizace bude probíhat v období prázdnin, takže červenec a srpen letošního roku. Konečnou cenu ještě neznáme, protože právě teď probíhá výběrové řízení na dodavatele, nicméně odhadované náklady na tu modernizaci činí zhruba 600 000 korun bez DPH. Tuhle tu částku skládáme ze dvou zdrojů. Jedním zdrojem je fond, investiční fond školní jídelny a druhou je potom rozpočet města jako takový. Vy jste tedy už zmínil, že nový výtah ulehčí práci kuchařkám nebo i dalšímu personálu. Je to ten skutečný důvod, anebo co bylo tím rozhodujícím tématem, důvodem, příčinou, že zrovna letos, zrovna teď přišel na řadu právě tento výtah, tato inovace? Tak on ten současný výtah pochází z roku 1972. Takže určitě si každý spočítá, že už má své odsloužené. A neustále nebo stále se zvyšuje počet poruch, které neustále musíme opravovat a řekl bych, že dneska už je na hraně použitelnosti. A tak, abychom předešli havarijnímu stavu, tak jsme se rozhodli teď aktuálně vlastně udělat kompletní rekonstrukci toho výtahu. Zůstaňme v oblasti školství a v oblasti vylepšování i při dalším tématu. Teď bych se vás rád zeptal na mateřskou školu v Bílkově, která se také v dohledné době dočká vylepšení, a to konkrétně přístavby kulturního a sportovního zázemí. Co si pod tím může divák představit? Jedná se o přístřešek, který bude mít 8x13 metrů. Ten přístřešek bude mít i sklad, bude dřevěný, takže ta horní konstrukce bude ze dřeva, bude mít sedlovou střechu. My ten objekt jako takový umisťujeme schválně do zahrady mateřské školy v Bílkově, ale na její hranu. Takže on bude sloužit jednak pro děti, které v té mateřské škole jsou, ale bude sloužit i pro veřejnost. Bude možné prostě oddělit školku od toho přístřešku a otevřít ho směrem k hřišti, anebo naopak směrem od hřiště ho zavřít a otevřít ho směrem do školky. Takže ten přístřešek bude mít vlastně dvojí využití, což si myslím, že je výborné, protože za jedny peníze máme v podstatě dvě věci. A
Je teda ještě zvláštností nebo ne zvláštností, ono se to poslední dobou objevuje čím dál tím častěji, že na stavbě toho přístřešku se budou podílet i samotní bílkovští občané. Kdy tedy, ať už s přispěním místních obyvatel, kdyby se právě oni, ale nejen oni a nejen malé děti, sám jste říkal, že to využití bude tedy na vícero frontách, abych tak řekl, kdyby se mohli lidé dočkat toho příspěvku a kolik bude stát? Tak přístřešek bychom chtěli mít hotový do konce září letošního roku a dneska už je tam složená část materiálu. Jakmile počasí dovolí, tak technické služby začnou dělat tu spodní část stavby, to znamená základy a podlahu. No a na to právě bude navazovat ta dobrovolnická práce, kdy bílkovští potom postaví tu dřevěnou konstrukci samotnou. Zároveň v téhle chvíli už probíhá příprava dřevěných trámů, protože ty budou z městských lesů a i městské lesy Dačice vlastně zajišťují jejich dodání. Takže když to všechno klapne, na konci září budou moct bílkovský využívat tenhle ten přístřešek. Vy jste zmínil, dovolí-li to počasí, teď se zdá, snad to nezakřiknu, že počasí už je skutečně jarní, takže mohlo by se začít ještě v rámci tohoto školního roku? 100%. Já si myslím, že jestliže nám duben dopřeje do počasí, které nám dopřává, tak o začátku stavby mluvíme v rámci dnů, maximálně týdnů. Já se na to ptám z toho důvodu, protože vlastně do června budou děti dále docházet do mateřské školy. Bude nějakým způsobem, asi samozřejmě bude muset být zohledněna bezpečnost, ale bude nějakým způsobem díky tomu nebo kvůli této stavbě nebo této výstavbě omezen provoz třeba zahrady, přilehlých objektů, pozemků, někde se bude muset složit ten materiál, jo, udělat nějaké oplocení, dejme tomu, poznají nebo pocítí maminky, děti, které tam vlastně rodiny, které tam ty děti vodí do té školky, to, že se tam něco staví, něco děje? Tak my uděláme všechno pro to, aby ty dopady byly co nejmenší. A pokud je o skládku materiálu, tam může být vedle, vně té školní zahrady, protože tam je místa dost. A pak, jak jste říkal sám, předpokládáme, že to staveniště bude od školky odděleno nějakým oplocením, aby se děti na tu stavbu nedostaly. No a může se stát, že omezení nastane ve chvíli, kdy tam budou probíhat nějaké prašné procesy, kdy by se na té zahradě natolik prášil, že se na ní nedá být. A pak možná díky tomu stavebnímu ruchu bude trošku problém s tím poobědním spaním. Jinak si myslím, že do provozu školky by to nemuselo nějakým zásadním způsobem zasáhnout. A pojďme k dalšímu tématu, k tématu přeshraniční spolupráce. Dačice totiž mají se svým partnerským rakouským městem Grossigharst, no teď doufám, že jsem to vyslovil správně, s tímto rakouským městem nový rozměr spolupráce. O co jde? Naši přátelé ze Grossigharstu přišli s nápadem navázat spolupráci mezi fotbalovými kluby. A my jsme samozřejmě na to i hned kývli, protože nám se tahle ta myšlenka líbila. Já osobně si myslím, že je nejlepší, pokud ta spolupráce mezi obcemi se odehrává spíš na úrovni spolků nebo lidí, než aby se v uvozovkách navštěvovaly jenom radnice. No a abychom získali vlastně pro tenhle ten projekt i finanční podporu, tak odbor dotací a investic zpracoval žádost o dotaci do fondu malých projektů Rakousko-Česko a na realizaci fotbalových zápasů vlastně mezi partnerskými městy Dačicemi a Grossigharstem jsme nebo žádáme o příspěvek ve výši 4000 euro. Kdy se tedy týmy střetnou a napadá mě i kde, bude to jen na jedné straně nebo třeba dejme tomu jedno utkání tady u nás v Dačicích, jedno za hranicemi? Ta místa se budou střídat, takže první utkání, které v rámci tohoto projektu proběhne, bude už 1. května a bude v Dačicích, pak 18. května v Grossigharstu, 17. června zase v Dačicích a pak ještě proběhne jeden velký fotbalový turnaj, a to 23. června, a ten proběhne zase tady v Dačicích. Součástí toho turnaje bude i bohatý doprovodný program a rád bych tímto pozval všechny Dačičáky, aby se přišli podívat a samozřejmě i podpořit naše hráče. A možná teď budu předbíhat, ale nemůže tento turnaj nebo tato nová spolupráce, pořádání těch společných utkání otevřít nový rozměr toho partnerství třeba i do budoucna mimo vámi zmiňované akce? Já osobně bych tomu byl rád.
Já bych rád, aby to neskončilo jenom tím, že se odehrají tyto zápasy a turnaj, ale aby se měli možnost poznat, jak děti ze Cigalců s dětma z Dačic, tak i trenéři mezi sebou, aby si dokázali třeba i vyměnit zkušenosti, protože možná se jinak trénuje v Rakousku, možná se jinak trénuje u nás, takže si myslím, že tahle ta spolupráce by nemusela skončit jenom těmi fotbalovými zápasy, ale mohlo by to být začátek nějaké dlouhodobé spolupráci právě na úrovni tělovýchovné jednoty a fotbalového klubu v Grossingharzu. A poslední dnešní téma je téma dačické řežby. V Dačicích je to už tradiční událost, letos přesto bude nová. V čem? Tak jednak se jedná o jubilejní 10. ročník dačické řežby. Nová je v tom, že bude poprvé s mezinárodní účastí, protože přijedou dva řezbáři z Dolních Rakous, potažmo teda právě ze zmíněného Grossingharzu. A my i v rámci této řežby jednu z těch soch, které tady vzniknou v Grossingharzu, věnujeme. Novinkou bude i to, že se keramička, která tady už tradičně bývá, bude věnovat práci s dětmi. Poprvé se tady objeví pojízdná sklářská huť, což si myslím, že bude úžasná podívaná na práci se sklem v kombinaci s kovářskou technikou. Bude tady velká komentovaná řezbářská show nebo rychlořezbářská show Jaroslava Pecháčka, doplněná s světelnými efekty. A zase se nám podařilo získat peníze na tuhletu řežbu a opět je to z fondu malých projektů a podařilo se nám získat něco přes 320 tisíc korun. A jinak teda celkem se nám představí 11 řezbářů, jeden kovář a jedna keramička. Letos se bude řezat hlavně z pokácených topolů, takže řezbáři se soustředí především na plastiky a sochy do interiéru a zároveň v rámci řežby chceme doplnit zase betlém, který vlastně všichni poprvé viděli letos na Vánoce a měl by v rámci řežby vzniknout, no, měly by vzniknout sochy tří králů. No a samozřejmě tradičně už celá akce skončí v sobotu vernisáží a za účasti partnerů projektu a součástí té vernisáže zase bude krátká ukázka rychlořezby. Vy jste tedy zmínil, že půjde nejen o vernisáž, že tomu bude předcházet několikadenní program. Co termín vlastně jako takový této akce, této události, kdy se bude tedy přeshraničně řezat v Dačicích? Bude to, myslím si, že už v tradičním termínu od 13. do 18. srpna, takže opět ke konci prázdnin se můžeme těšit na bohatý kulturní program a na to, jaké díla vzniknou vlastně letos pod rukama řezbářů, keramičky, kováře. Letní pozvánkou jsme vyčerpali seznam dnešních otázek. Pane starosto, já vám děkuji, že jste na ně odpověděl. Děkuji a děkuji divákům za pozornost. Já také děkuji za pozornost a budu se těšit opět za měsíc při dalším pokračování pořadu Datel u starosty. Na viděnou.
not shame on our family. There's something unnatural inside you. Your family says you grapple with the demon. If there's a demon in me, it's always been there. There are no demons here. Mary of Magdala. She will do God's will. Why shouldn't she follow me? People will judge us. Are we so different from men? You must teach us different things. Sometimes it's as if I'm not here at all. Is that what it feels like to be one with God? No one has ever asked me how it feels. The women are too afraid to be baptized with the men. Go to them. Be my hands. It's not right that he has raised you up to lead us. You love my son, don't you? You must prepare yourself like me. For what? To lose him. God's kingdom is not to be bought and sold! We need to take him away from here. Whatever happens now, it's what God has asked of him. Mary, you are my witness. I'll be with you to the end. We'll never speak again in his name. The world will only change as we change. I will not be silent. I will be heard. Vaše jméno? Milada Horáková. Jste si vědomi vznesených obvinění? Jsem. Je někdo doma? Ah! Chyběla jsi mi. Prezident vás očekává, paní Horáková. Takže tě chce do politiky. Právě se vracím z hradu, kde pan prezident všechny mé návrhy komunisté jsou stále silnější a proto musíš kandidovat do parlamentu. Naše demokracie byla posvátná instituce, hodná úcty, ochrany. Obávám se, že tyto hodnoty už neexistují. Potřebujeme ji na své straně. Velmi jsem se snažila. Snažte se víc. Neboj se, bude to v pořádku. Jestli nechcete podporovat komunismus, pak jste hrozbou pro naši vlast. A tohle nazýváte demokracií? Máte rozkošnou rodinu. Myslete i na ní. Já chci věřit, že zlo bude potrestáno. Chci se donutit věřit, že svět bude takový, jaký by měl být. Když nebudeme svobodní, Jana taky nebude. A takovou představu nesnesu. Thank you.
Každý rok otevírá Dačické muzeum a galerie novou sezonu výstavou věnovanou jaru. I letos se tak v galerijních místnostech sešly práce dětí z místních základních i mateřských škol. Zapojila se ještě základní škola v Neulingerově ulici nebo Dům dětí a mládeže. A tradičně přiložili ruku k dílu i dospělí lidoví tvůrci. Výstavní místnosti doslova zaplavily tvorba z papíru, keramiky, pedigu i další originální nápady, ke kterým letos přispěly třeba tvořiví předškoláčci a jejich ovce vyrobené z popcornu. Výstava Jaro ťuká na dveře v muzeu končí k 15. dubnu. Pro vás ji ale byla natočit taky Dačická televize, takže se můžete podívat právě teď. Thank you.
Thank you.